Zdravím na pozápasové tiskovce po utkání Pardubice Třinec. Zápas skončil vítězstvím domácích 1-0 a poprosil bych jako tradičně hostujícího trenéra pana Bance o jeho pohled na dnešní zápas. Dobrý poledne. Když zhodnotím ten zápas od toho počátku, tak my jsme 5-7 minut, myslím si, že měli celkem takový, sice ne úplně výrazný, ale měli jsme nějaký tlak a bohužel potom během toho celého poločasu jsme ztratili střed hřiště, domácí jednoznačně byli lepší v tomhle prostoru a takovýma automatismama, který mají zažitý, tak nás bohužel přehráli. Zase bych řekl, je z těch nejlepších hráčů Černý domácí. A s tím, že druhá půle jsme přečkali vlastně dvě tutovky domácích a snažili jsme se o nějaký tlak, ale ten neustále nepřicházel. Jednoznačně zasloužená výhra domácích, protože my jsme neměli tutovou příležitost. Přestože jsme tam potom šli do 3-5-2, nebyl tam nějaký nápad, nebyl tam centr ze strany, byly tam snad jenom dva rohy, které jsme nevyužili a proto odcházíme s prázdnou, ale ten zápas asi rozhodl ten střed hřiště a ta agresivita domácích, která je provází vlastně celou tu podzimní sezónu a tam jsou silní a jsou schopni se dostat do šancí a dneska proměnili jenom jednu, ale mohlo to být i klidně 2-3-0. Trenére, děkuji, že vás váš pohled na zápas. A o to tež poprosím jako tradičně Jirku Krejčího, domácího trenéra. Tak zaprvé chci říct, že trenér je, bych řekl, jako jakýsi muž trošku kritický. Já jsem to viděl trošku jinak. Viděl jsem, samozřejmě souhlasím s prvním poločasem, kdy jsme úplně ten začátek nechytli, i když jsme se na to připravovali, protože jsme viděli, že Třinec má dobrý začátky, ať to bylo doma s Vítkovicema nebo předtím ve Vlašimi. Postupně bych řekl, že jsme se opravdu dostávali do hry a bohužel, že jsme hnedka po tom gólu neproměnili ten samostatný nájezd Pavla Černýho. Asi by se nám dýchalo líp, bohužel jsme je nedali a samozřejmě potom tutovka Zivčáka a parádní zákrok hostujícího brankáře, který můj názor vytáhl golovou střelu Kohouta a měl jsem trošku obavy, aby nás to nemrzelo a já nevím, 30 minut do konce se to už, jako bych řekl, změstnalo opravdu do boje, že to byl boj, ale musím říct, že jsme to ustáli, ale nedostali jsme se do té naší hry, těch 30 minut do konce. Samozřejmě Třinec užral na riziko, protože samozřejmě ten 1-0 a nepřichází třeba nějaká pojistka, tak to jsou většinou, a zvlášť třeba s Třincem, většinou stejný průběhy, ale naštěstí jsme to ustáli a asi bych souhlasil s tím, že možná o ten jeden gól vůči těm vyloženým šancím, že jsme si vítězství zasloužili, ale musím říct, že jsme čekali, že toto bude těžký s Třincem, protože říkám, jako oni se opravdu hodně zlepšili a bylo to těžké a jsme rádi, že jsme to zvládli za 3 body.